Hezký den, dámy a pánové. Moje jméno je Stanislav Novotný. Vítejte u další epizody, ale v Security Castu. Můj kolega Honza Kopřiva si užívá zasloužené dovolené, ale nechtěli jsme vás o tento týdenní Security Cast ochodit, proto si v takovém bleskovém přehledu projdeme to nejzajímavější, co se v minulém týdnu událo. Pojďme tedy na to. Byla zveřejněna databáze, která obsahuje 269 GB dat, která byla údajně odcizena z více než 200 policejních stanic a dalších orgánů po celých spojených státech. Uniklá databáze byla zveřejněna skupinou Dedo Secrets a obsahuje stovky tisíc citlivých dokumentů, datovaných až 24 let zpátky. Dedo Secrets, neboli Distributed Denial of Secrets, je kolektiv podobný Wikileaks, který veřejně publikuje utajované informace, které jsou jim předložené různými útočníky a hekry, ale podle jejich tvrzení se samotná organizace nikdy neúčastní té samotné exfiltrace dat. Zdá se, že zdroj toho líku pramení v narušení bezpečnosti v houstonské webhostingové společnosti Netcentials INC, kde je hostován webový server pro asociaci National Fusion Center Association, neboli NFCA. Informoval o tom bezpečnostní blogger Brian Krebs. NFCA ve svém prohlášení potvrdila Krepsovi, že data souborů v líku se skutečně datují až 24 let naspět, tedy od srpna 1996 až do 19. června 2020 a že dokumenty obsahují jména, e-mailové adresy, telefonní čísla, dokumenty PDF, obrázky a velké množství textových video, CSV a zip souborů. Necentral tento lík potvrdil a a dodal, že útočník využil k exfiltraci dat jeden z odcizených účtů uživatele NetCentral. Různých líků a kybernetických incidentů celkově přibývá. Na čtvrteční konferenci o bezpečnosti na Pražském hradě to potvrdil i ředitel Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost, pan Karel Řehka. Podle něj v průběhu koronavirové krize zaznamenal Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost třetinový nárůst počtu kybernetických incidentů. Česko má podle pana Řehky zatím spíš relativní štěstí a velké kybernetické útoky a incidenty se mu zatím vyhnul. Pandemie byla podle něj paradoxně užitečná v tom, že na problematiku kybernetické bezpečnosti upozornila manažery a politiky. Dále upozornil, budovat bezpečnost v době krize je pozdě. Když přijdete v době krize k nemocnicím a nabízíte jim zdarma opatření, která by mohla pomoci, přetížený systém už to neabsorbuje. Lidé by podle pana řehky měli přestat chápat kybernetickou bezpečnost jako ajťácký problém, protože je to problém manažerský a problém politický. Lídrů. Dále také uvedl, že buď bezpečnost budujete dlouhodobě a v krizi zafunguje, nebo ji nebudujete a v krizi už s tím nic nenaděláte. Google se stále potýká s problémy s bezpečností svých rozšíření. Nedávno odstranil 106 dalších rozšíření ze svého internetového obchodu Chrome. Bylo totiž zjištěno, že nelegálně schromažďují citlivá uživatelská data v rámci, co Google popsal jako masivní globální monitorovací kampaň, která je zaměřená hlavně na ropný průmysl, finance a zdravotnictví. Společnost Awake Security, která tuto skutečnost odhalila koncem předminulého týdne, uvedla, že všechna Škodlivá rozšíření byla svázána s jedním registrátorem internetové domény, Gal.com. Z toho ale není jasné, kdo opravdu stojí za spywarem samotným. Mezi dotčená rozšíření patří populární nástroje, které nabízejí možnost převádět soubory z jednoho formátu do druhého, přičemž se spolehají na tisíce falešných recenzí. Začátkem tohoto února už společnost Google odstranila z prohlížeče Chrome 500 rozšíření, která byla napadena malvérem a odesílala aktivitu uživatelů na servery ovládané útočníkem. Poté v dubnu společnost odstranila sadu 49 rozšíření, která se maskovala jako peněženky kryptoměn, ale snažila se získat k informace uživatelů. Google se s tímto problémem potýká a to celkem statečně už delší dobu. Každopádně je dobré mít zvýšenou pozornost směrem k Google Chrome rozšířením. No a poslední zpráva se týká phishingových útoků. Výzkumníci totiž varují před novým phishingovým útokem, který posílá školící prostředky nebo co se tváří jako jsou školící prostředky nebo materiály těm zaměstnancům, který se Vracejí na své pracoviště. Odkaz v tom phishingovém e-mailu uživatele samozřejmě nasměruje na škodlivý odkaz, kde jsou podle nové zprávy společnosti Checkpoint Research vyzváni, aby zadali své přihlašovací údaje. V tomto okamžiku je tedy odkaz už neaktivní. Podle té zprávy společnosti Checkpoint počet organizací zasažených škodlivými webovými stránkami souvisejícími s koronavirem ve střední Evropě klesl a to o 39%. Utočníci tak hledají jiná témata a způsoby, jak od uživatelů vylákat nějaké osobní údaje. Příkladem tomu může být e-mail, který se k nám do Alefu dostal v průběhu minulého týdne. Vidíte ho momentálně na obrazovce. Odkaz v tom e-mailu vás nasměruje na stránku, která opravdu vypadá hezky a legitimně, a po zadání přihlašovacích údajů po vás ještě požaduje SMS kód. Na pozoru je tedy nutné být nejen před Google rozšířeními, ale také před tímto kreativním phishingem. No a to je ode mě všechno, dámy a pánové. Já doufám, že se vám i takovýto bleskový přehled líbil, a příští týden se uvidíme či uslyšíme již v plné sestavě. Příjemný vstup do nového týdne. Naslyšenou.